Dej, ať my všichni poslechneme adventní výzvy k pokání a změně smýšlení. Dej, ať se sluny dojdou do nebeského království. Pane, prosíme tě za Josefa Kevčíka, manželku, děti, sourozence a duše očistci. Bože, svatý Jan Křtitel připravoval cestu tvému synu. Dej, ať také my svým životem pomáháme každému člověku setkat se s tebou skrze Krista, našeho Pána.